Ahoj, moje jméno je Bára a vítám vás u 38. epizody podcastu Neplecha ukončena, ve kterém rozebíráme knihy o Harrym Potterovi tak dopodrobna, že na úplném konci nezůstane jediný neotočený list. V minulé epizodě jsme s Harrym stáli před vchodem do tajemné komnaty a teď nastal ten moment, kdy zjistíme, jestli to teda byl Percy nebo ne. No a dneska se podíváme na kapitolu 17., která se příhodně jmenuje Zmiozelův dědic a v ní se dozvíme, že to Percy nebyl. Kapitola začíná popisem tajemné komnaty. Zjišťujeme, že to je dlouhá potemnělá síň, která je podpíraná kamennými sloupy, které ovinují hadi, je v ní zelenavé šero a mrazivé ticho. Takhle hluboko pod zemí musí být hrozná zima. Kdo byl někdy v podzemí, tak tuší, jak moc Harry mu muselo být chladno. Harry se stresuje, ale odvážně se vydává vpřed hledat Ginny, protože mu nic jiného nezbývá. A před ním se vynořuje socha, velká jako samotná komnata, a na rozdíl od filmu je v knize Salazar zobrazen od hlavy až k patě, tudíž konkrétně k obřím šedivým nohám. Zmiozel je popsán jako stařec s opičími rysy a řídkým plnovousem, což znamená, že to byl evidentně velký fešák, a Ginny mu leží mezi nohama, tváří dolů. To se Harry musel strašně leknout, když ji tam viděl. No a taky, že se lekl. On si myslí, že je Ginny mrtvá, přiběhne k ní a začne s ní třást říkat, Ginny, ty nemůžeš být mrtvá, pane bože, co budeme dělat, hrůza. A najednou přesně v ten moment, kdy se Harry přestane dívat pozorně kolem sebe, se ozve za jeho zády hlas. Harry je na kolenou, tudíž k němu radle shlíží, což je instantní rozdělení moci tady v té scéně, i přesto, že se radle zatím chová přátelsky. A je tady takový vtipný překlad, který mě pobavil, protože Harry zmiňuje, že ho vidí lehce rozmazaně, jakoby přes zapocené okno. Já vím, že se výraz zapocené okno občas používá, ale zajímavé je, že v angličtině je použito normálně misted window, neboli zamlžené okno. A z nějakého důvodu s překladateli přišlo, že do téhle scény bude vhodnější použít slovo pot než mlha, takže v češtině máme zapocené okno. Harry hnedka pozná, že ta osoba, která před ním stojí, je Tom Riddle, neboli v angličtině Tom Riddle. A my zatím nebudeme mluvit o Voldemortovi, to si myslím, že si říká o vlastní epizodu, celý život a příběh Voldemorta a myšlenky moje ohledně jeho vlastnostech a tak. Nicméně myslím si, že jméno Tom Riddle už můžeme pomalu rozklíčovat, protože je v téhle kapitole docela zásadní. Byla by škoda ho vynechat. To Riddle nebo Radl je samozřejmě kvůli tomu anagramu o pár stránek později. V českém překladu bylo potřeba, aby to sedělo na já jsem místo I am, proto je tam taky Royvol místo Marvolo. No a jméno Tom znamená dvojče, respektive jméno Thomas znamená dvojče, což může být, kdybychom se na to vážně koukli lupou, použito kvůli tomu, že Voldemort rozdvojil svoji duši. OK, my si řekneme v češtině, že ji nerozdvojil, protože on ji rozdělil víckrát. Ale v angličtině se pro jakékoliv dělení používá výraz twinned, což je samozřejmě odvozeno od slovíčka twin neboli dvojče. Zároveň ve starověké řečtině tomos znamená kus, což zase může odkazovat na viteály. J.K. Rowlingová přirovnala tvorbu viteálů ke štěpení atomu, tudíž i atom mohl být malou inspirací pro volbu civilního jména našeho záporáka numero uno. Zároveň slovo atom pochází právě ze starořeckého tomos s příponou a, která mění význam na nerozdělitelný. Každopádně hlavní důvod, proč se jmenuje Voldemort Tom, je samozřejmě to, že se jedná o nejvíc obyčejné, běžné, průměrné jméno. Každý z nás, nejenom ve Spojeném království, ale i tady v Česku, má kolem sebe určitě několik Tomášů. No a Riddle je pro anglicky mluvící docela zjevné. Bohužel do češtiny se to nepodařilo úplně přeložit. Asi právě i kvůli tomu anagramu. Riddle je totiž hádanka a ty, jak my už víme, má J.K. Rowlingová hodně ráda, hodně, hodně ráda. Konkrétně mluvím teďka o hádance, kterou říkala Sfinga, o lektvarové hádance, vstupu do Havraspárské společenské místnosti. A původně mělo být rozřazování do kolejí formou hádanky. To už jsme vlastně řešili tady v bonusové epizodě podcastu. Celou druhou knihu byla Voldemortova minulost hádankou, tudíž dává smysl, že je to nakonec jeho jméno. V Edinburghu je hřbitov, ze kterého J.K. Rowlingová hodně čerpala při vymýšlení jmen postav
A mimo jiné je tam i pán, který se jmenoval Tom Riddle, převzala tedy jeho jméno z toho náhrobku. No a já jsem se byla na tom hřbitově podívat, když jsme jeli road trip skrz Skotsko a je to úplně strašně skvělý místo. Každý druhý náhrobek na tom hřbitově vám připomene nějakou postavu z Harryho Pottera. Ona, J.K. Rowlingová, bydlela docela blízko tehdy a jezdila tam na procházky s kočárkem. A mimo jiné taky přímo z toho hřbitova je výhled na školu, která má 4 věže a 4 koleje, která byla pravděpodobně taky lehkou inspirací pro Bradavice. No ale každopádně, co je na tom hřbitově vtipný, tak je to, že tam dokonce chodí průvodci, kteří jsou převlečení za postavy z Harryho Pottera a oni vás provedou těmi významnými hroby, na kterých jsou nějaká zajímavá jména. A to mě třeba osobně přišlo trošku moc, jako průvodci v kostýmu Harryho Pottera na hřbitově, ale dobrý. Radle Harry mu potvrdí, že Ginny žije, ale už jenom tak. A Harry vlastně ani není překvapený tím, že tam Radle je a ptá se ho, jestli je duch. Ten mu řekne, že ne, že není duch, že je vzpomínka a Harry to normálně akceptuje a stáčí téma hovoru zpět k Ginny. Nám jakožto čtenářům je samozřejmě divné, že to takhle přejde. Připadá nám očividné, že je Radle tam to zlo, ten hlavní záporak, ale musíme si uvědomit, že Harry se před 2 lety ocitl náhle z ničeho nic ve světě kouzel a od té doby se naučil akceptovat, že se prostě kolem něj dějí divné věci. Z jeho pohledu není kluk ze vzpomínky o nic divnější úkaz, než třeba duchové nebo protiva, nebo krakatice obrovská, která žije ve sladkovodním jezeře. Kdyby tam byl místo Harryho Ron, asi by okamžitě věděl, že je tam něco špatně, protože jakožto kouzelník od narození ví, že vzpomínky se jen tak neobjevují s lidmi v komnatách z ničeho nic. Navíc Radle působí klidně a sebejistě, pro nás je to známka nebezpečí, ale pro Harryho je to chování běžného ducha, protože třeba krvavý baron taky zrovna nedělá salta velkou síní. Ti duchové jsou většinou takový trošku odpojení, odtržení od reality a přesně tak tady působí Radle jako taková nevinná vzpomínka, klidná a Harry mu to prostě nedochází. Já jsem tady v té scéně vždycky měla úplně pocity naštvání na Harryho, jak je slepý a natvrdlý, ale tady z toho úhlu pohledu, na kterým jsem se teďka zamyslela, je to podle mě úplně pochopitelné. Harry Radle mu vysvětluje, že tam je bazilišek a že potřebuje jeho pomoc. A najednou je tam ten kontrast toho upoceného, spanikařeného Harryho a ledově chladného Toma Radla. A ten kontrast je obrovský a i Harry mu pomalu dochází, že to asi bude špatný. Mezitím se ale Radlovi podařilo vzít Harrymu hůlku. Tady je taková vtipná vsuvka. Harry se pokusí Ginny zvednout a odnést. Zjistí ale, že ji neunese a taky zase vysype zpátky na zem. Úplně galantní hrdina na bílém koni. Harry už je ale v tenhle moment vážně docela tupoň, protože Radle mu už stačí na něj jenom začít křičet nebo stepovat a u toho tancovat já jsem tady ten záporák, aby Harry mu došlo, že to je on. No Harry ho ale pořád bere jako sobě rovného studenta a vůbec mu to celé nedochází, což je utrpení číst opravdu. Pak se ho dokonce zeptá, jak se Ginny dostala do toho stavu, ve kterém je a zdá se, že mu to začíná pomaličku dotýkat. Radle jenom čekal, až se Harry na tohle to zeptá a třepal se na svůj padouchovský proslov, který Voldemort má vždycky, takže hnedka vysype během jedné strany textu veškeré informace, které nám chyběly. Konkrétně jsou to informace, že deník je jeho, Ginny do něj psala, že má obnošený hábit, bráchové si ji furt dobírají a Harry ji nechce. Přesně můj deník v 11 letech, akorát, že já tam mám, že Harry neexistuje místo, že mě nechce, což si myslím, že je o dost horší. Radle použil svůj jediný trik a Ginny tak nějak jako pokoutně balil, což je ještě nechutnější, než když dělal cukrbliky na Hepzibah Smithovou v 6. knize. Každopádně je docela vtipný, že Voldemort se k moci dostal v podstatě přes postel. A ještě i po smrti, tady v tom jeho jediném triku, což je balení mladých a starých žen, pokračuje. V deníku se živí cizími emocemi a díky tomu nabývá na síle. On vlastně Ginny ovládal podobně jako Quirrella. Říká, že do ní vléval svoji duši a od ní si bral zlomky duše její, která proudila do deníku. Takže si v podstatě měnili těla částečně a na chvíli. Ginny podle všeho nejprve nevěděla, že ty věci dělá ona, nebo že to dělá teda on skrze ní. Pak ale začala mít podezření a ten deník zahodila. A vtipný je, že Radle tady od Ginny říká, že je hloupoučka
ale podle mě byla teda na 11letou holku dost chytrá a dost dobrý je, že jí to vůbec došlo. Když ten deník zahodila, tak taková náhoda, co se stala, je, že ho našel zrovna Harry. No a Radle z deníku od Ginny zná Harryho příběh. Sám u toho samozřejmě nebyl, protože to je jeho 16letá vzpomínka a vitály evidentně nejsou updateovány s nejstarším nosičem. To je vlastně taky hrozné štěstí, že dal Malfoy deník zrovna Ginny, protože kdyby si vybral kteréhokoliv jiného z Weasleyovic sourozenců, tak by to byla úplně, ale úplně jiná knížka. Představme si, že by se deník dostal takhle k Persimu. To nevím, co by Radle dělal. Nejspíš by se musel utopit ve vlastním inkoustu zoufalstvím, než by donutil Persiho mluvit o někom jiném, než o Persim. No a kdyby se ten deník dostal k dvojčatům, ta by ho totálně rozebrala na součástky, aby zjistila, jak funguje. A vůbec nejvtipnější by bylo, kdyby se dostal k Ronovi, protože Ron by ho stoprocentně nikdy ani nevytáhl. Hodil by si ho doma vedle akvárka a vedle na komiksy s matonohým mudlou Martinem Mixem a šel by hrát Fanfarpál. A vůbec by se žádná tajemná komnata neotevřela. Každopádně Voldemort tady zní úplně stejně jako Ginny. Říká, že ho musel potkat a dozvědět se o něm víc, že se s ním chtěl seznámit, nechat si podepsat fotku. No zkrátka, dobře, Tom Radle je dalším adeptem ke vstupu do fanklubu Harryho Pottera. No pak se Radle poplácává hezky po zádech, jak se mu skvěle podařilo to celé hodit na Hagrida a zmiňuje, že Hagrid choval pod postelí vlkodlačí mláďata a utíkal do lesa bojovat s troly. Oboje je divný. První mě zarazily ty vlkodlačí mláďata, protože vlkodlak je člověk, který se jednou měsíčně mění na vlka. Tudíž jsou jeho mláďata děti nebo vlci. Jestli měl Hagrid pod postelí několik malých dětí, tak to je dost creepy. Každopádně jsem si to našla. Kdyby vás to zajímalo, tak vlkodlačí štěňata existují. Vznikají tak, že se dva vlkodlaci, samozřejmě opačný pohlaví, mají rádi za úplňku a potom má paní vlkodlaková potomky. Jsou to normálně vlci, nemění se, nestávají se lidmi, jenom jsou inteligentnější než běžní psi nebo vlci. A samozřejmě je to velice, velice výjimečný jev, protože aby se dva vlkodlaci potkali za úplňku, měli se rádi a ještě z toho byly štěňata, to asi nebude úplně častý. Takže dobrá, tohle je sice nepravděpodobný, ale mohlo se to stát, mohl mít Hagrid pod postelí mláďata vlků. Mnohem podivnější je informace o tom, že Hagrid bojoval s jakýmikoliv kouzelnými tvory. To se mi moc nezdá. Hagrid je nejvíc pacifista na světě. A nedokážu si představit, že by se vydal bojovat s troly. Podle všeho je tohle od Voldemorta jenom přehnaná narážka na Hagridův vztah ke zvířatům, si myslím. Ve skutečnosti nic takového Hagrid nedělal. Tom Radle říká, že mu trvalo 5 let komnatu najít. On ji otevřel v 5. ročníku, což by znamenalo, že ji hledal hned od nástupu do školy. Ale to je divný, protože mu přece nějakou dobu taky muselo trvat, než zjistil, že je vůbec dědic z Mjazela. A mě by celkově zajímalo, jak Voldemort komnatu našel, protože nemohl využít pomoci Uršuly, protože ta byla ještě naživu a nestrašila na záchodech. Tudíž mě napadá, že předchozí potomci mohli někde nechat nápovědu zašifrovanou do hadí řeči, aby dalším dědicům z Mjazelu pomohla. Brumbál Radle mu nevěřil a zbylé 2 roky ho sledoval, takže on už potom nemohl komnatu znova otevřít, což je pech, když vám trvá 5 let ji najít. Takže se aspoň rozhodl, že si o tom napíše do deníčku. Možná ti jeho předchozí příbuzní, kteří o komnatě věděli, pokračovali v šíření Salazarova dědictví právě skrze deníky, které mohly třeba psát hadí řečí a to by právě pro Voldemorta mohlo být dobrou inspirací a zároveň způsobem, jak komnatu našel. Harry mu ale pořád nedochází širší souvislosti a to, kdo vlastně Tom Radle je. Ten mu říká, že Ginny do komnaty donutil jít umřít, protože věděl, že to tam dostane Harryho. Vlastně tohle je taková první manipulace ze strany Voldemorta tímhle směrem. To samé pak Harry mu udělá se Siriusem na ministerstvu. Tam taky použije návnadu, aby Harryho dostal tam, kam ho potřebuje dostat. No a Harry na to zase skočí. Radle se tady hodně nenápadně Harryho vyptává na Voldemorta a jak je možné, že přežil. Přichází nejlepší věta téhle knihy. Konkrétně je to: Voldemort je moje minulost, přítomnost i budoucnost Harry Pottera. On Voldemort má jako mimochodem skoro stejně super citáty jako Brumbál. A taky miluju, jak je Voldemort dramatický, protože hnedka v následující moment napíše do vzduchu Tom Royal Radle a změní to na já Lord Voldemort. Obecně můj oblíbený troub v knihách jsou záporáci, kteří používají pro konání zla anagramy.
Konkrétně mluvím třeba o hraběti Olafovi z mé další oblíbené knižní série, která se jmenuje Řada nešťastných příhod, a hrabě Olaf je milovník anagramu. Anagram, česky přesmyčka, je to takový typ hlavolamu, který často slouží jako logická hra na cvičení mozku a spočívá to teda v tom, že vezmete nějaké slovo a snažíte se z něj vymyslet co nejvíc slov jiných, ideálně takových, aby se nějak odkazovali na to slovo původní vtipně třeba. No a jsou lidé, kteří to mají vyloženě jako koníček a snaží se vymyslet co nejzajímavější a nejvtipnější anagram. Jedním z tady těch lidí, co to mají jako koníček, je teda evidentně Voldemort. Existuje i web, na kterém si navzájem hodnotí vtipnost těch svých příspěvků. A tady z toho webu mě pobavilo třeba Roman Primula, neboli Mor a lumpárny, případně Radim Uzel, neboli Zdali umře, a v neposlední řadě Marek Vašut, neboli Ušatá mrkev. Abychom tedy nečetli jenom nudné anagramy o českých celebritách a politicích, pojďme se podívat na to, jak by se taky Lord Voldemort mohl jmenovat, kdyby zvolil jiné pořadí písem. Takže z jména Tom Marvolo Radle se v češtině dají vytvořit také jména jako Dělo jádro mrtvol, Dodal mrtvol roje, Dojedl mrtvo orla, Lord mladej otvor, to je můj favorit, a Mrtvej odolal rod. Tom Radle používá celou dobu bez problému Harryho hůlku, což je jasný, že mu to s ní jde, protože je to vlastně dvojče té jeho hůlky původní, to je docela štěstí. Zmiňuje, že si Voldemort nechal říkat už v Bradavicích, ale jenom mezi kamarády, jo? A já úplně vidím tu konverzaci. Hele, Hani, prosím tě, odteď mi neříkej Báro, ale vznešená lady smrti hlíno. No, tak jo, tak ty mě neříkej Hani, ale říkej mi Hladomoro, jo? Tak jo. Hned na sebe taky Tom Radle vysype, že byl jeho táta mudla. A já se docela divím, že to takhle vykládá na potkání, protože on se za to docela dost stydí. A to není informace, kterou říkáte takhle svým nepřátelům, když je poprvé uvidí. No, Harryho reakcí je, že jeho mozek vypoví služby. To zní jako Harry. Pak se ale zase zapne a hned v první větě Radla setře, že není nejmocnější čaroděj na světě, že tím je Brumbál. To zní taky jako Harry. Tne ale do živého. Radle se nasere a Harry, aby ho ještě pošťouchl, tak si vymyslí, že je Brumbál blízko. A je zmíněno, že on sám tomu vlastně ani nevěří, ale naštěstí Fox čekal schovaný někde za sloupem přesně na tahle slova a to, jestli jsou pravdivá nebo ne, v Harryho duši neřeší. Fox, další velmi teatrální postava, před svým příchodem jim pustí melodii, která jakoby vycházela Harrymu přímo z jeho srdce a pak vyšlehnou z nejbližšího sloupu plameny a bum, z ohně se vynoří Fénix. Podle mě tam byl Fox celou dobu neviditelný od té doby, co Brumbál odešel z Bradavic. Podle mě řekl Brumbál Foxovi, aby Harryho sledoval a čekal, až si na něj vzpomene a potom, aby mu pomohl. Jinak nechápu, jak se tam dostal. Proč sebou ale Fox tahá moudrý klobouk, to mi není jasné. Fox má být velký jako labuť a právě tenhle moment Harry mu přistál na rameni. Dokážete si představit, že vám na rameni přistane labuť? Já si za prvé nedokážu představit, kam bych dala hlavu a za druhé to musela být docela váha. To je pták Fénix, řekl Radle. Dík za informaci, ty jsi taková druhá Hermiona, věď, Tome. Radle se směje, protože Harry dostal darem od Brumbála podle něj ptáčka, zpěváčka a starý klobouk. Tak jestli Voldemortovi připadá Fénix, který má asi 1000 užitečných vlastností a nikdy neumírá jako ptáček, zpěváček, tak mu teda slušně kape na karbit. No a klobouku by si měl taky vážit, protože on má tak trochu fetiš na věci, co zůstaly po zakladatelích a jednou z takových věcí je moudrý klobouk. Na Harryho má přílet Foxe pozitivní účinky, morálně ho pozvedne až, což je fajn, protože mu teď Radle, který je tedy upřímně v téhle kapitole ukecanější, než by nutně musel být, oznamuje, že ho plánuje zabít. Harry zvažuje své vyhlídky a letos se tedy nakonec rozhodne, že snažit se opatrně vycouvat z místnosti nebude to pravý, protože potřebuje zachránit Ginny. Dochází mu taky, že Radle ji vysává a že je každou chvíli silnější a silnější. Což je tedy nejspíš vlastní důvod, proč se Tom Radle v téhle kapitole tak vykecává. Harry Voldemorta setře, že zemřel kvůli Lily, která byla mudlovská čarodějka, a že ho loni potkal a že je teď, cituji, odporný a hnusný. Radle si z toho vezme jenom to, že je Harry úplně obyčejný kluk a že ho zachránila maminka. Ten taky poslouchá prdelí. Zmiňuje, že si všiml, že jsou si s Harrym podobní.
Radle totiž tady v těch 16 letech neví, že jeho budoucí já se mohlo rozhodnout mezi dvěma hochy a že si vybralo právě Harryho na základě toho, že jsou si podobní. To je mimochodem taky docela ujetý. Koho bych tak dneska zabil? Tenhle ten kluk, který je mi trošku podobný, tak já zabiju jeho, protože mě vždycky zajímalo, jak by asi vypadala moje mrtvola. No tak dobrý, tímhle konečně ten předlouhý zlověstný dialog končí a jdeme na samotnou akci. Radle zaječí na suchu Salazara. Promluv ke mně, Zmiozele, největší z bradavických čtyř. Pardon, já jsem vás nechtěla ochudit ještě o nějaké to syčení. Každopádně Zmiozel, místo aby mu na oplátku řekl třeba čau Tome, co ty tady? Z úst doslova vyzvrací bazilička. Harry musí zavřít oči, což si řekněme rovnou je docela nevýhoda pro boj s hadem. A zajímavé je, že je tu specifikováno, že se bazilišek plazí po podlaze. Přitom baziliškové z mytologie se, jak víme, neplazí, ale housení, nebo jak se říká po housenky, pídí. Harry slyší divné zvuky, vydrží to, pootevře oči, což je dobře, protože jinak bychom z toho souboje jakožto čtenáři moc neměli. No a bazilišek se na Harryho otočí, ale dobrý, je to v pohodě, má vyklované oči a je slepý. Díky, Foxy. Radle poradí plazivojovi udatnému, aby Harryho našel po čichu. Tady je to super od J.K. Rowlingové, že mu poradil čich, protože hadi sice používají čichání jazyk, ale mají čich velice dobře vyvinutý. Ve filmové verzi mu Radle poradí, ať použije sluch, což je trošku chybka, protože hadi skoro vůbec nic neslyší. Mimochodem teď mě napadlo, že Radle dává Bazliškovi celou dobu příkazy a normálně se na něj kouká. A jak je možný, že teda taky neskamení nebo nezemře? Bazlišek dokáže skamenit i ducha. Tudíž se zdá, že by měl být schopný skamenit i vzpomínku, takže to asi nebude to, co jej zastavilo. OK, mohlo by to být tím, že je Radle potomek Salazara Zmiozela, ale tohle je jenom malinká část duše Voldemorta, stejně velká, jakou má v sobě Harry. Tudíž teoreticky, pokud by byl Radle imunní kvůli tomu, že je potomek Salazara Zmiozela, tak by měl být imunní i Harry. Takže by tam vůbec nebylo potřeba, aby tam lítal nějaký fox. No a co Ginny? Další otázka je, jak je možné, že není Ginny mrtvá nebo skamenělá, když byli s Bazliškem v podstatě skoro celý školní rok kolegové. Každopádně Bazlišek mávne ocasem a Harry ho pleskne přes obličej moudrý klobouk. No a logicky, když mi někdo nabízí vyzkoušet si klobouk, tak nezáleží na situaci, ve které se zrovna nacházím, beru klobouk a zkouším, jestli mi sluší. Tak přesně to stejné udělá Harry, nasadí si jej na hlavu a vypadne na něj meč. A konkrétně to, jak se dostat k meči Godrika Nebelvída, mi připadá extrémně blbý, protože on z klobouku vypadne na hlavu toho, kdo jej o něj prosí a málem toho člověka omráčí, což není úplně vhodný v momentech, kdy člověk žádá o pomoc meč. Tam většinou potřebuje nebýt úplně omráčený. No, pojďme si říct něco o meči Godrika Nebelvída. Je 1000 let starý a byl ukut z křety. Konkrétně jej vyrobil Ragnar I., což byl nejlepší skřet pro práci se stříbrem a tudíž byl králem skřetů, protože čím lepší kovář, tím víc adidas. Ragnarovi se ten jeho meč ale líbil tak moc, že jej chtěl od Godrika Nebelvída ukrást zpět. Poslal pro něj svoje pohunky, Godrik Nebelvíd je ale všechny porazil a začaroval je, aby se vrátili k Ragnarovi a řekli mu, že jestli to zkusí ještě jednou, tak ho Godrik tím mečem probodne. No Ragnar to už znova neskusil. Tvrdil ale ostatním skřetům, že mu jej Godrik Nebelvír ukradl, protože mezi skřety je vlastníkem předmětu jedna konkrétní osoba a pokud ta osoba zemře a chce ten meč dát někomu, nebo ten předmět dát někomu jinému, tak musí každý další vlastník skřetům zaplatit za další užívání, což samozřejmě Godrik Nebelvír neudělal. Takže z jejich úhlu pohledu to fakt krádež byla. Otázkou ale je, jakou měli spolu Ragnar a Godrik dohodu. Tenhle spor o meči potom vyprovokoval i třeba skřetí vzpoury ještě v 17. a 18. století. Táhl se vlastně až do toho 20. století, protože Griphook ho stále chtěl. Každopádně ten meč je vyroben ze skřetího stříbra a do rukojeti má zasazený rubín, což je kámen spojovaný s Godrikem Nebelvídem. Skřetí stříbro je ryzí stříbro, které bylo očarováno skřetí magií. Má tedy jisté magické vlastnosti. Ku příkladu odpuzuje špínu, tudíž se nemusí nikdy čistit, což je praktické a já to chci ke všemu svému stříbru. Absorbuje jedy použité proti němu a v případě brnění je stříbro neporazitelné a nezničitelné.
stojí strašné peníze samozřejmě a zajímavé je, že skřeti v Harry Potterovi jsou hodně, jakože opravdu hodně podobní trpaslíkům z děl Tolkiena, kteří shodou okolností mají taky svůj speciální materiál, oni ho teda nazývají mitril, který má podobné vlastnosti jako skřetí stříbro. Další potvrzenou inspirací pro meč Godrika Nebelvíra a hlavně způsob jeho získání jsou opět artušovské legendy, konkrétně v tomto případě legenda Excalibru, který může být vytažen z kamene jen a pouze pravým králem, v našem případě jen a pouze pravým Nebelvírem. Rowlingová konkrétně uvedla, že ji Excalibur při tvorbě meče Godrika Nebelvíra opravdu inspiroval a dokonce použila další příměru Excalibru v 7. knize, když Harry musí meč vytáhnout z jezera, protože v artušovských legendách byl Excalibur darován Artušově jezerní paní a po smrti Artuše byl opět vhozen do jezera. Takže tam je taky nějaká alegorie k tomu. To, že Harry a potažmo v 7. díle i Neville oba mečem zabijí hada, je pak odkaz samozřejmě na svatého Jiří, konkrétně na legendu o svatém Jiřím a draku. Jiří byl římský voják, původně z Anatolie, což je dneska Turecko, a je takzvaným arcimučedníkem nebo megalomartýrem. Mně se obě dvě ty slova tak strašně líbily, že jsem je chtěla použít. Svatý Jiří se u nás slaví 24. dubna a lidová pranostika říká, že na svatého Jiří vylézají hadi a štíři. No a jak to tehdy s tím Jiřím a s tím drakem nebo hadem bylo? U pramene řeky, která zásobovala město Kyréna, což je dneska v Libii, si údajně postavil hnízdo drak. No a jediný způsob, jak se dostat k vodě, byl, že museli toho draka vždycky vylákat na lidskou oběť, kterou rozhodovali losem, a rychle si natočit vodu, než sežere ta její souseda. Všechno dobrý, fungovalo to, lidí bylo sice časem míň, ale vody bylo dost, takže pohoda. No ale potom padl los na dceru krále. To se králi nelíbilo, ale protože to byla docela rovnostářská společnost, tak samozřejmě princezna neměla na výběr a musela jí stát jako oběť. No a jako na zavolanou, těsně předtím, než jí ten drak sežral, jel kolem Jirka a draka jen tak prostě zabil. To je náhoda, co? No a jak byli všichni vděční, že je toho draka zbavil, tak místo, aby mu dali princeznu a půl království, jak to bývá obvykle zvykem, tak se radši zřekli pohanství a stali se z nich křesťané, což byl Jirka rád, protože on byl taky křesťan. Ten mýtus vychází z pověsti o Perseovi a Andromedě, který je paradoxně pohanský, a drak zde symbolizuje pohanství jako takové. A je to opravdu rozšířený mýtus, podle mě mají v každé zemi nějakou jeho obdobu. Třeba v Brně, kdyby vás to zajímalo, tak je pověst v podstatě okupírovaná, akorát, že v Brně je ten drak patrně krokodýl, který terorizoval Svratku nebo Svitavu, to nevíme, nakonec ale nějaký vykutálený měšťan, možná se taky jmenoval Jirka, kdo ví, zašil do ovce nehašené vápno, ten drak v úvozovkách tu ovci sežral, pak ji zapil vodou z řeky, no a protože to vápno bylo nehašené, tak ho to zabilo. Harry teda v podstatě na první dobrou hadovi probodne tím mečem patro a tím ho zabije. Blbý je, že ho ale zároveň had kousne jedovatým zubem. Harry umírá a Radle se nad ním chichotá jak malá holka tomu, že Fox brečí. 16-letý Voldemort byl v mých očích opravdu ještě nesnesitelnější než ten dospělý. No ale dobrý, Fox Harry ho uzdravil, to se hodí, my chceme Foxe do každé rodiny. Voldemort tu chvíli musel být na Foxe vážně naštvaný, protože hnedka v další moment Fox Harrymu do klína hodí deník a Harry jej hnedka bez přemýšlení probodne tím baziliškovým zubem. No a hotovo, tím nám to mradle končí, odchází a zbývá po něm jenom prach. Mezi náma podle mě v tomhle díle není opravdovým hrdinou Harry, ale Fox, protože krom toho, že Harry probodl tomu hadovi patro, tak všechno udělal Fox. Ginny se hnedka probouzí a hnedka za sebe všechno sype, že za to může ona a blablabla. Harry dá trošku dohromady, překročí spolu mrtvého baziliška a i s Foxem odcházejí. Dojdou k Ronovi, který mezi tím zvládl udělat otvor. Takže si to srovnejme, jo? Harry pokecal s Voldemortem, zabil baziliška, málem zemřel, zachránil Ginny, no a Ron přerovnával kameny. Lockhart je úplně vygumovaný a myslí si, že tam všichni bydlí. No a teďka začnou řešit, jak se dostat nahoru. Je fakt štěstí, že s nima ten Fox je, protože tam není žádný žebřík. A ještě mě tak napadá dobrý, no, jako Radle se mohl nahoru dostat třeba pomocí
létání, jestli už v té době uměl létat, o čemž pochybuju teda. Ale co bazilišek? Řekněte mi, jak se takový bazilišek pídí vzhůru potrubím. Když nemá ruce, aby se za něco chytila. Není to náhoda, že jednou ze tří věcí, co Fox umí fakt dobře, je jinak dost náhodné nošení těžkých břemen? Tak jako tak, je ale celá tahle scéna divná, protože, OK, Fox unese těžká břemena, dobrý, ale Harry se chytne Foxe za ocasní pera, Ron se chytne Harryho za hábit, čímž by Harryho okamžitě uškrtil, kdyby se vnesl do vzduchu, Ginny se chytne Rona jednou rukou a druhou Lockharta, který je teda na konci. Každý z nich tedy nese jako břemeno všechny další osoby v řadě, které drží. Přece Harry by neunesl tři další osoby, ani když ho Fénix vláčí vzhůru. Nicméně Harry zmiňuje, že ho prostoupila jakási úžasná lehkost, tudíž Fox asi ta břemena dokáže nosit tak, že je magicky odtuční a tedy jsou všichni lehoncí. To je jediné vysvětlení, které mám. A je od Rowlingové dobré, že na to myslela. Vyflusne je to opět v umývárně ufňukané Uršuly, a ta není úplně nadšená z toho, že Harry přežil. Už si malovala, jak spolu vyzdobí kabinku a budou tam spolu hezky bydlet. No, vylezou z umývárny a neví, kam mají jít. Fox je vede chodbou, kterou osvětluje zlatavým světlem, takže Fox krom všech ostatních svých užitečných vlastností taky svítí jako lampička. No a dovede je do kabinetu profesorky McGonagallové, kam měl jít v první řadě už před dvěma kapitolami. A tam příběh nekončí, protože tahle kniha má oproti Harry Potterovi a Kameni mudrců ještě jednu celou kapitolu, ve které si budeme jenom povídat navíc. Popravdě musím uznat, že tahle kapitola, která má být tím klimaxem celé knihy, tím nejvyšším bodem, byla vážně slabá. Jo, odhalení Voldemorta bylo super, ale v podstatě celou dobu se tam jenom mluví a pak všechno zachrání během dvou stran Fox. Myslím si, že tohle je opravdu ten největší rozdíl oproti první knize a nejspíš i důvod, proč je ta druhá méně oblíbená. Protože ta úplně nejhlavnější kapitola dře a není zdaleka tak dynamická, jako ta v předchozí knize. A tím dneska povídání ukončíme. Já bych vás ráda závěrem pozvala opět na moje Hero Hero. Odkaz najdete v popisku epizody anebo v popisku celého podcastu. A tam se tento týden budu věnovat ještě stále zahraničním překladům a všem zajímavostem ze světa. Tak se mějte krásně. Neplechá ukončena.